Nejkratší měsíc roku máme za sebou, což znamená jediné, blíží se jaro a na našich herních mašinách už brzo vyklete spousta nových titulů. V březnu se tak můžeme těšit třeba na PC verzi remakeu prvního dílu série The Last of Us, předělávku hororové klasiky Resident Evil 4, českou kooperativní střílečku Crime Boss Rocky City nebo akční Soulsborne RPG Wolong Fallen Dynasty. To je ale pouhý zlomek herních květů, které si tento měsíc budeme moci utrhnout. Pojďme se tedy společně podívat, co dalšího byste v březnu 2023 neměli minout. Japonské studio Team Ninja pokračuje v tvoření akčních RPG inspirovaných specifickým žánrem Soulsborne. Po dvou dílech série Nioh, odehrávajících se ve středověkém Japonsku, nás ovšem ve svém nejnovějším počinu Wolong Fallen Dynasty zavedou do Číny, konkrétně do období konce vlády dynastie Chan a krvavých vojenských konfliktů. Wolong sází na atraktivní propojení skutečných historických událostí s fantasy prvky. Na čínských bojištích tak na vás čeká i spousta nadpřirozených bytostí, jež vám budou vaše vojenská tažení značně komplikovat. Kromě typické obtížnosti se můžete těšit na svižné souboje, magické schopnosti, napínavá střetnutí s bossy, vylepšování zbraní a výbavy a spoustu žánrových novinek, jako je například systém morálky. Akční RPG Wolong Fallen Dynasty vychází 3. března na PC, PS5, PS4, Xbox Series X a S, Xbox One a bude dostupné i v rámci služby Game Pass ode dne vydání. Roztomilá indie adventura inspirovaná prostředím Nové Kaledonie nás vezme do otevřeného tropického ráje, kde se mladá dívenka Chia pokouší zachránit svého otce ze spáru zlořáckého Majevora. Vládci zdejšího souostroví. Cestovat mezi ostrovy může na voru nebo za pomoci létajícího pláště povětřím, stejně tak zvládá i plavat mezi korálovými útesy. Její schopnost proměňovat se jak ve zvířata, tak předměty poslouží při řešení hádanek a odhalování nejrůznějších tajemství. Jejím věrným společníkem je také ukulele, z jehož pomocí může hrát nejrůznější melodie nejen v momentech, které to přímo vyžadují, ale i aktivovat nejrůznější zajímavé události. Chia vychází 21. března na PC, PS4 a PS5. První díl VR hororu The Walking Dead Saints and Sinners si získal silnou fanouškovskou základnu. A není proto divu, že koncem roku 2022 vyšlo pokračování s podtitulem Chapter 2 Retribution. To nyní ku příležitosti vydání PlayStation VR 2 vychází také na tento nejnovější VR headset od Sony. A dle očekávání využívá všech předností nového hardwareu. Čele s prostorovým zvukem, adaptivními triggery a haptickou odezvou v ovladačích i samotné helmě. V The Walking Dead Saints and Sinners Chapter 2 Retribution se opět vžijeme do postavy jménem Turista. Jestli z něj ale uděláte hrdinu nebo bídáka, už je na vás. V nebezpečném postapokalyptickém světě se totiž jede na vlastní triko, a tak se budete muset rozhodnout, jestli ostatním přeživším budete pomáhat, nebo je naopak oberete o všechno. Tyto morální volby pak budou i tentokrát ovlivňovat příběh. Jehož druhou kapitolu můžete otevřít 21. března na PSVR 2. Je to už 8 let, co vyšel poslední díl golfové série PGA Tour od EA Sports, což uvolnilo prostor konkurentům, například série od 2K. Za tu dobu se změnila řada standardů sportovních her, které se autoři z EA Tiburon snažili zapracovat do svého nejnovějšího golfu EA Sports PGA Tour, mimochodem poprvé od roku 1997 bez jména hráče v názvu. Fanoušky mávání holí a trefování míčku do jamky chtějí nalákat na moderní grafické zpracování poháněné enginem Frostbite, 20 různých typů úderů, vylepšenou fyziku míčku a spoustu licencí hráčů a hřišť, včetně ikonického Augusta National Golf Club, kde se pořádá The Masters. Jestli se titul opět dostane na čelo golfových her, se dozvíme 24. března, kdy vyjde na PC, PS5 a Xbox Series X a S. Japonská společnost Capcom nepřestává se svou krasojízdou a zatím se zdá, že na co sáhnou, to se dříve nebo později promění ve zlato. A značky jako Monster Hunter, Devil May Cry, Street Fighter nebo právě Resident Evil to jen potvrzují. Poslední jmenovaná prochází extenzivním faceliftem, který započal u druhého dílu a nyní se chystá i pro Resident Evil 4. V pravděpodobně nejoblíbenější epizodě z rodinky Resident Evil se opět vtělíme do kůže Leona S. Kennedyho a vydáme se do zapadlé španělské vesnice zachránit dceru amerického prezidenta. Remake bude obsahovat vylepšený systém ovládání, hezčí audiovizuál a vývojáři si pro hráče chystají také několik překvapení v příběhu.
Druhým dechem ale zároveň dodávají, že chtějí zachovat podstatu děje. Jak to celé dopadne, se dozvíme již 24. března, kdy titul vychází na PC, PS5, PS4, Xbox Series X a S a také PSVR 2. Pokud autoři splní své sliby, PC verze The Last of Us Part 1 bude tou absolutně nejlepší variantou této legendární akční adventury, která vyšla už před necelými 10 lety. Studio Naughty Dog ji ovšem v loňském roce vytvořilo od základů znovu pro PS5 a díky lepší grafice, přepracovaným lokacím, vylepšené umělé inteligenci nebo animaci postav a jejich obličejů je The Last of Us Part 1 spíše remakem než remasterem. A nyní se vůbec poprvé dostává na PC. Tam by hra měla využít technologických možností počítačů a očekáváme tak ještě o chlup lepší grafické zpracování než na PlayStationu 5. Nezapomenutelný příběh pašeráka Joela a drzé teenagerky Ellie si na PC můžete vychutnat s českými titulky od 28. března a konečně si zahrát ikonickou předlohu populárního stejnojmenného HBO seriálu. Březen ale nabídne víc než jen předělávky osvědčených her nebo pokračování oblíbených sérií. Kdo by se rád pustil do hry od českých autorů, i když zasazené na Floridu 90. let a kooperativní akce mu nejsou cizí, nechť bystře vyhlíží Crime Boss Rocky City, střílečku až pro 4 hráče od brněnských InGame Studios, kam patří i veteráni české herní scény stojící za hrami jako Vietcong, Mafia, Kingdom Come Deliverance a dalších. V Crime Boss se vžijeme do role Travise Bakera, který se chce stát šéfem podsvětí Rocky City a nejkratší cesta na pomyslný trůn vede přes nejrůznější nelegální prácičky, jako je loupení v bankách, pašování drog a podobně. V našich končinách je Crime Boss Rocky City velmi očekávaným titulem zejména díky svým autorům. Zájem budí ale také hvězdné herecké obsazení. Zveřejněné materiály nás ale důvěrou v úspěch hry vyloženě nenaplňují a tak si musíme počkat na 28. březen, kdy Crime Boss Rocky City vychází na PC. Později v tomto roce by hra měla vyjít také na PS5 a Xbox Series X a S. Ekologie patří mezi palčivá témata dnešní doby a svérázným způsobem se jí rozhodlo zpracovat studio Free Lives ve své nové hře. V Terranil se postavíme na stranu ochránců přírody a naším cílem bude z mrtvé pustiny vybudovat fungující ekosystém plný úrodné půdy, čistých řek, rozlehlých lesů a luk plných květin. Terranil je sice především odpočinkovým titulem, zároveň však potrápí i naše mozkové závity. Budeme procházet procedurálně generované úrovně v několika různých regionech a tvořit zde pláně, mokřady, pláže, deštné pralesy a mnoho dalšího za účelem nalezení přírodní rovnováhy dané lokace. Do boje za záchranu všeho živého v nádherné, ručně malované grafice se můžeme pustit od 28. března na PC a prostřednictvím streamovací služby Netflix. Nordland je středověký simulátor z prvky strategie od nezávislého studia Longjont, kde budete mít pod palcem panovnickou rodinu a v konečném důsledku spravovat celé její království. Vývojáři lákají na jedinečné osobnosti každého z členů královského dvora, kteří si mezi sebou postupně vybudují komplexní vztahy. Hlad pomoci, závist, láska i přátelství zamíchají kartami ve vašem vlastním příběhu. Rodinné intriky ale nebudou vaší jedinou starostí. Každodenním chlebem se zde stane trestání kriminálníků, potlačování krvavých spor i zabezpečování vzdělanosti a ekonomiky vašeho království. Nemalou roli zde se hrají i vztahy s okolními královstvími, které můžete buď napadnout nebo vytvořit křehká spojenectví. Pustit se do správy vlastního království v Nordland můžete snad již v březnu na PC. Kultovní sci-fi FPS System Shock se vrací. Do moderní podoby se tento klasický titul rozhodli předělat vývojáři z Night Dive Studios, kteří v Kickstarterové kampani vybrali potřebné prostředky a pustili se do práce. A podle zatím zveřejněných ukázek si vedou hodně dobře. Mrazivý příběh System Shocku vás zavede do nepříliš vzdálené budoucnosti, přesněji řečeno na vesmírnou stanici Citadel, kde umělá inteligence jménem Shodan rozpoutala hotové peklo na orbitu nad Saturnem. Vy se stejně jako v původní hře v roli bezejmenného hackera budete snažit její řádění zastavit, tentokrát ovšem ve zcela předělané grafice, s vylepšenými herními mechanismy a s upraveným uživatelským rozhraním. Předělávka System Shocku by měla dorazit v březnu na PC, PS5, PS4, Xbox Series X a S a Xbox One.
Přesné datum vydání ale zatím oznámeno nebylo. To bylo 10 nejzajímavějších březnových titulů podle redakce Game Ex Machina. Dejte nám do komentářů vědět, na kterou hru se osobně těšíte vy. A pokud se vám video líbilo, budeme rádi za váš like či odběr kanálu.